víš, i slůně to jistě dobře víš. A když máš smůlu smůlovatou, i ty ochoříš. Když tu němíš, je to potíž, ale více vyleká. Když úraz či nemoc zlá stihne člověka. Když vám život zavaří, mějte úsměv na tváři. Dětství, mládí, nestáří, jí si rady lékaři. Každý večer je to stejné. Je pozdě a já bych správně měla jít spát. Jenomže mně se nikdy spát nechce. Nejraději bych si ještě četla, ale máma vždycky trvá na tom, abych zhasla. A tak jsme si jednou řekli, že na to vyzrajeme. Od té doby si s Hurvínkem večer vždycky tajně postavíme doupě. Bunkr, výborně. Zde se ukryjeme před dotěrným zrakem nepřítele a dáme se do počteníčka. Vidíš na to dobře, Hurvínku? Ne, posvěť mi víc doleva, to je ona. No se sice říká, že se nemá číst po tmě, že to kazí oči. Ale děti, teď přeci oba dva vidíme pořádně, tak nám nějaké čtení pod peřinou vůbec nemůže ublížit. No, svěť, jo? Stejně nejlíp jsou na tom kočky. Ty vidí i po tmě a svítit si vůbec nemusí. Podívej, jak si to ta příroda skvěle vymyslela. Takovej brejlovec má brýle hned od narození. Myslíš, že má brejlovec opravdu špatný zrak? Že váháš. A jak by mohl mít dobrý zrak, když tráví většinu času někde zalezlej v tmavým doupěti? Třeba si i po tmě čte? No, a když to brejlovec se čtením přežene, stane se z něj slepíš. Já myslím, že nošení brýlí musí být hrozná otrava. U lidí i u hadů. Hadi to mají horší. Víš, jak jim musí klouzat brýle, když nemají uši? Proč do toho civíš tak zblízka? To abych na ty hady lépe viděla, Karkulko. Teda Hurvínku. Kdyby tě viděl taťulda, ten by ti vysvětlil, že máš na písmena hledět z náležité vzdálenosti. To bych ale nesměla být v doupěti. Víš co, nechme už ty hady na pokoji, obraťme list. Ještě se mně o nich bude zdát. Tak jo, mě už z toho stejně pálí oči. Dobrou. Dobrou. Dobrou noc. Kájo, soustřeď se pořádně na ten míček. Takhle si nezahrajem. Já to dneska nějak špatně vidím. Musíš se víc snažit. Kdo chce, ten i může. Možná jsme to s tím čtením pod peřinou vážně poslední dobou přeháněli. Tak to dohrajeme a teď si pak dáš doma mrkev. No tak, házej! To byla trefa. Pane doktore, to je ale náhoda. Jak vidíte, snažíme se žít zdravě. A jak se máte vy? No, to je hezký přivítání. No, Kája dnes nemá svůj den. Hurvás, já nemůžu ten míček najít. To počká, Kájo. Pojď sem. To budeš koukat, koho se trefila. No přece. Dobrý den. Ahoj. Nehledáš náhodou tohle, Kájo? To jste vy? No jistě, že je to on. Kdo by to asi tak byl? Já jsem vás nepoznala na tu dálku. No to nevadí, tak chytej. Vidím, že mám na Káju vliv. Taky už je dřevěná. Já vám musím něco říct. No. Jak špatně vidím. No to jsem si všiml. Tak to asi bude muset trochu zkontrolovat. U očaře to znám. Já tam Káju zavedu. Kájo, tam je to bezvadný. Tam do člověka neřežou, ani nepíchají. Možná proto, že na to špatně vidí. Dobrý den, tak jsme tady, pane doktore. No nazdar, Hurvaj, z koho nám to zase vedeš? To je moje kamarádka Kája, pane doktore. Kájo, posledně jsem tu byl s Martinem a ten měl v oku dokonce třísku, víš? A představ si, že pan doktor mu ji vytáhl tak šikovně, že Martin ani nemrkl. Kájo, ty špatně vidíš? Trochu. Tak to vyzkoušíme. Tak pojď dál, broučku, a pojď se sem posadit. Podívej se, prosím tě, tam na ty písmenka a začni to číst od zhora. 3, 2, 6, 3, 7,
5, 7, Aha, takže zkusíme nějaké sklíčko. Tak se tam podívej, je to lepší nebo horší? Lepší. No výborně, tak to zkus číst ještě jednou ten řádek. 7, 0, 4. Aha, takže zkusíme tohleto. A teď je to ještě lepší? 7, 9, 4, 2. No výborně, takže dostaneš brýle, broučku. Pane doktore, a jak se to stane, že člověk najednou špatně vidí? To máš tak, když vidíš rozmazaně, tak to znamená, že oko špatně zaostřuje obraz, na který se díváš na sítnici. A když se tam dá nějaké brýlové sklíčko, tak ten obraz doostří. Takže budu muset vážně nosit brýle. No už je to tak? A co když nebudu chtít? No tak se nic neděje, akorát budeš špatně vidět do dálky. Takže já ti radši napíšu předpis, jo? Tak jo. To by mě teda zajímalo, jaká by byla diagnóza, kdyby někdo koulel očima tak jako já. Chameleonovitost? Teda, že bych byla zrovna šťastná, že budu nosit brýle. Ty teď budeš vlastně brýlovec, co? No právě. Našim kluky ve škole se mi budou posmívat. Kájo, stydět se za brýle je pěkná hloupost. A ještě větší hlouposti se kvůli něm posmívat. Já jsem to tak nemyslel. Já vím. Tak Kájo, který by se ti líbily? Ještě nevím. Kajo, já myslím, že by si směla vybrat nějaké kouzelné brýle. Třeba takové, kterými uvidíš pravou podobu věcí. To by bylo něco. Pro kouzelné brýle bys musel hledat tak do pohádky, ne do optiky. Ono, každé brýle jsou vlastně kouzelné, protože ten, kdo je potřebuje, s nimi vidí líp. A to přece za to stojí, ne? No jo, to je vlastně pravda. A nemohl bych si také nějaké brýle pořídit? Konečně bych vypadal inteligentně. Dobrý den, přejete si? Dobrý den. A zbrusunové brýle pro Káju. Ano, jedny neobyčejné, prosíme. A jaké by měly být ty brýle? Pokud možno kouzelné. A jestli nemáte zrovna kouzelné, tak by stačily i ty růžové. Vidět pořád jenom růžově, to bych asi taky nechtěla. Ale máme i růžové. Vyberte si. Můžu si zkusit tyhle? Samozřejmě, prosím. Nemůžeš si vybrat, viď, Kájo? Asi máte pravdu. Tak víš co, Kájo? Zkusíme tyhle, ty ti určitě budou slušet nejvíce. Půjdou ti hezky tvarem k tvému obličeji, barvou ti budou ladit k oblečení a když ti spadnou na zem, nic se s nima nestane, protože jsou hodně pružné. Myslíte, že mi budou slušet? No, já myslím, že určitě. Tak a vy si dobře pamatujte, že pro čtení je důležité dobré světlo, správná vzdálenost a pokud jsou potřeba, tak i vhodné brýle, které mohou být dokonce i ozdobou, jak je u Káji vidět. A rozhodně není zač se stydět. A co by si řekl tomuhle, Hurvínku? Jo, děkuju. Tak jsou tvoje. Pěkně děkuju. Myslíš, že jsou pro tebe dost speciálně pohádkový? Páni, teď vidím všechno růžově. Ono je tedy lepší umět se na svět kouknout tak, že vám bude připadat růžovej i bez brýlí. Ale jestli, děťolata, už nějaké ty brýle máte, musím říct, že to taky stojí za to. Občas stůně myš i slůně, to jistě dobře víš. A když máš smůlu smůlovatou, i ty ochoříš. Když tu myš, je to potíž, ale více vyleká. Když úraz či nemoc zlá stihne člověka. I když vám život zavaří, Mějte úsměv na tváři, dětství v mládí ve stáří, ví se rady lékaři. když vám život zavaří. Mějte úsměv na tváři, dětství v mládí ve stáří, ví si rady lékaři.
Česká televize uvádí britský animovaný seriál